Čekám, s čím se dneska vytasíš. Já ja, no. Tady seš na Standa Show, takže my tady většinou řešíme jako politiku. To ti neřekla produkce. Jsi... No, no, já jsem zřejmě. Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Martin Hranáč, číšník, komik, herec, hudebník a taky účastník vyvolených reality show druhé řady. ahoj, ahoj. Ten mikrofon se mi moc líbí. Že? připomínám jeho bývalý, ale... <laughs> Řekli jsme se, že to bude o politice dneska. Mm -hmm. A, takže prosím tě, mě by zajímalo, kolik chlapů už tě jako požádalo o partnerství? <laughs> to zní strašně. Co? To je pro mě jako otázka jako docela na tělo. Protože jako, jak takhle, jako ne, že bych byl úplně nějaká jako sexbombička, nebo jako, že bych měl nějak jako... Proč se ptáš? No, nevím, tak. Jako... Ty někam směřuješ, že vědě, já ti to řeknu, no, taky dobře, nevím, tak, nevím, tak já ti to prostě povím. Bylo mi to nepožádal. Jako parta. požádali mě právě, no. Jo? Mm, zkazili to úplně. úplně to tím zkazili. Ne, ty seš, jo, na, mě přišlo zajímavý strašně, že ty seš vlastně jako odpůrce, jako gay svadeb. No, hele, já jako by, ve, takhle, odpůrce. Uh, já mám jako svůj názor na tyhle ty věci, a je trošku jako odlišný od toho, co, či, co se prezentuje jako v médiích jako, jako jednotný hlas gay komunity. Uh -huh. Mám na to trošku odlišný názor, a jako zatím si stojím. No, takže, takže takhle. A jaký je ten názor? Hele, upřím... tak pro, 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 no? Já mám strašně rád, uh -huh. když právě někdo má trošku jiný názor, uh -huh. než je jako mainstream. No, no. Takže máš jako moji plnou podporu ve tvém názoru, který je odlišný. Uh, jak jsi řekl, od toho, co se o gay komunitě tak Takže ta otázka byla přesně... Jaký je tvůj názor mm -hmm. na svatby gayů? Podívej se. Já, to, já, já se pokusím být stručnej. Jo. No, uh, jsme, já si my... jsme v podcastu, ano. nebuď stručný. prosím. Dobře. Já si myslím, že, že, že jako platím fakt ty daně. Jo? Platím je jako všichni ostatní lidi. Jo? Stejný je platím. Jo? Takže si myslím, že bych opravdu měl mít stejná práva, co se týče toho, toho já už jsem to někdy říkal, když mi prostě můj partner z, z, z zdechne. když můj partner zemře, mm -hmm. tak uh, protože já jsem Jsi vždycky. Ne, prostě. prostě já jsem si vždycky <laughs> jako plánoval, že budu mít nějakého starého pána, že jo, takže jako, že už jsem s tím do budoucna mm -hmm. jako ne? Mm -hmm. No prostě, když prostě, um, když budu mít třeba opravdu toho bohatého přítele a on mi umře, tak bych měl přece, když platím stejný daně, tak mít stejná práva. To znamená, že vlastně proč já bych měl mít menší práva, než žena, která si jde třeba taky za tím svým cílem, že chce ulovit bohatého milence, aby měla prostě. Já se na to dívám trošku z tohohle toho pohledu. Já vím, že to je trošku primitivní, jo, ale já bych jsem chtěla, aby to jako pochopili i ty heterosexuální, heterosexuální lidi, jo. Já upřímně, jako mě je to úplně jedno. Víš, co já jsem si kouřil? To je vždycky si je budu kouřit a jako s tím jsem do toho šel, jo, jsem, jako já jsem se s tím jako vyrovnal. Já když jsem pochopil, že chci být gay, nebo že chci být gay, že jsem gay a že prostě jako budu na ty chlapy, tak jsem se jakoby i vlastně vnitřně srovnal s tím, že nebudu mít ten život jako ty heterosexuálové. Takže no. já jsem to jakoby přijmul a pro mě jakoby všechny tyhle ty debaty o tom manželství a o tom všem, co se teď kolem toho děje, je pro mě něco, co mě jako vůbec nezajímá. Já to mám jako vyřešený. Mně se to jako ve své podstatě stando. Moc líbí být gay, že právě jakoby po mně nikdo nechce jako svatby, že po mně nikdo nechce jako no. uh, že já si myslím, že gayové jsou hrozně krásní osoby právě v tom, že jsou jakoby, oni mají jiný pohled na svět, jo, nejsou to, nejsou to ani muži, ani ženy, teď myslím jakoby tím uvažováním, jo, mm -hmm. že to je vlastně ta úplně jiný pohled na svět a myslím si, že tohle bychom si jako geové měli zachovat, že vlastně jako proč chceme žít úplně stejný život, jako mají heterosexuálové. To já jsem to doteď jako nepochopil, no. Mm -hmm. Takže to je můj názor, no. Jako máš dojem, že uh, případné svatby homosexuálů homosexu, tak ti jakoby kazí to gejství, něco ti z toho jako Něco berou. mi z toho bere, bere mi z toho to, tu svobodu, ale, ale hele, každopádně, jako, aby nedošlo jako k mílce, protože spousta uh, lidí z gay komunity si myslí, že jako uh, já jsem úplně někde v tomhletom, jako úplně někde jinde já s tím souhlasím, jako, ať, se, ať se, homosexuálové berou, jakože, ať, nebo ať, se, jakože, ať to povolej, dítě to, to, krásný, jo? jakože chcete mít ten sak, tak ho mějte. Mně přijde, že ty heterosexuálové taky strašně, jakoby, je to, ono je to všechno hrozný slovíčkaření. Jo? Mm -hmm. Heterosexuálové, přijde. oni prostě pořád říkají manželství, manželství, rozvodovost, 40%, jo? svaté manželství, 40% rozvodovost. Myslím, jo? Že víc dokonce No dokonce víc, jo. A homosexuálové zase, chceme, aby se to jmenovalo manželství. Jako proč je to pro tebe tak strašně důležité, aby se to jmenovalo manželství? To už je zase jako zbytečný slovíčkaření, jo. Tak jako, jako já si myslím, že problém je v tom, že my spolu v dnešní době už nedokážeme komunikovat a nedokážeme vlastně jakoby pochopit tu druhou stranu, jo. Mm. Že vlastně tady 2000 let se tady, 2000 let se tady uh, lízali Jo, v 2000 let jako prostě je tady zažitá představa, že se tady prostě lížou fundy a že to tak má být. Mm. Já samozřejmě chápu, že za 15 let nedokážeš přesvědčit společnost, že teď se tady budou kouřit a všichni to prostě, vemte, jak to je. Prostě to nezměníš. A teď mně přijde, že prostě ta gay komunita strašně tlačí na pilu. Myslí si, že prostě jako změní něco, jako že během deseti let to prostě nejde. Dej jim čas. Jako, jestli chceš jako uh, lidi přesvědčit o tom, že jako něco má smysl, dej jim čas, ať se jim to rozleží v hlavě. Že jo? No. A tobě teda na tom slovíčku. Jako manželství nezáleží. Je to úplně jedno. To úplně jedno. No, hlavně ať vzdědím něco a my mi to úplně... Ne, ale, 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 ale pro mě je důležitý to, ty jaký mi to dá věci. práva a ty praktické věci. A Já. to, jak se to bude jmenovat, to mi je úplně jedno, kámo. Uh -huh. no. Uh, no, protože oni, někteří gejové říkají, že oni chcou mít taky to manželství jako vlastně tu lásku manželskou, hmm. to, co ti heterosexuálové hmm. no, no. mají, takže jim je to jako odpírá. No? No, já chci mít velkého černého ptáka, taky ho nikdy nebudu mít, rozumíš? Já smířím se s tím prostě. V život není... Ne, ale se, prostě okay, život přece no, proč, je o pro tom... Proč černýho, ty no, Já jsem trošku ujetý na ty černý ty, Ale prostě ne, ale život je přece krásný v tom, že člověk nemá všechno. A že prostě jako tak o tom to je. Nikdy nemůžeš mít v životě všechno. Mm -hmm. Že Jo. No. A ty, by ses, a ty, bys, a ty do toho jako šel, kdyby tě někdo teda požádal v partnerství nějaký prostě nějaký bohatý. bohatý, muž. Tak kdyby byl bohatý <laughs> a starý. Tak kdyby byl bohatý, starý a nemocný, tak ano. Ne. Ale, <laughs> <laughs> okay, ale než já nechci vypadat po nějak nějaká zlatokopka, ale rozumíš, musím využít poslední šance. Teď je to, Hele, teď mám poslední tři roky, kdy ještě bude vypadat dobře, pak už to prostě půjde do kopru, rozumíš? Co ale 44 je, čtyři je jako, 44 čtyři je ta hranice, jo? No, 40, to už si myslím, pak už to jde jako trošičku z kopce, ale, ale ještě... Teď, chlapy starnou do krásy, ne, se říká. No ale víš jsou gejové, to sež po 40, seš mrtvej prostě. Fakt? Mm, to, je, to je hrozný. To A je... Tak to my heterosexuálové ve 40 se no. jako teprv začínáme jako stát mm. za to. No protože víš se ti to taky povím, ale to si jako nemyslí, to jako no. není o tom, že by ty chlapy byly úplně jako sexy, to je o tom, že prostě dřív umírají. A teď těch ženských je hodně, tak si vymysleli ženský tohleto, že prostě chlapy prostě jako mm. stárnou do krásy. Mm. je hodně, podívej se. Mm. No, je to tím, jak sbíráme zkušenosti no. během toho života, Aha. tak jsme přitažlivější, protože jsme jako zkušenější a moudřejší, ne? <hým> a tak. <laughs> jako jestli tomu věříš, tak tomu věřil. jo? A já si myslím, že prostě jako když to vidím v těch domových důchodců, tak tam je 70% žen, 80% já, žen. To je pravda, no. no, jestli je 70% žen, 30% dědečků, z toho hmm. bude určitě 5% gejů, tak co na tu ženu zbyde, jo? Že? Mm -hmm. No, ale ať se vrátím k tomu teda, co si mě pokládala za tu otázku, No, jsi... jestli, by, jestli, bys do toho šel, kdyby nějaký někoho, koho bys měl rád, jako já bych do s ním to... strávit nějakou delší dobu. Ne, ne, ne. Třeba zbytek života. Ne, kdybych dal... ho měl rád, tak bych s ním do toho určitě nešel. Tak kdybys ho miloval. Taky ne. Právě právě protože ho miluju, tak s ním do toho právě nejdu, protože si myslím, že to je to, co to většinou zkazí. Aha. Ale no, já si myslím, že to, je, že to kazí ten vztah. No. Jo, ja, takhle to máš. Hmm, takhle to mám já nastavený. A to mám úplně divně nastavený. Víš? Takže ty, ty to máš jako fakt čistě pragmatický, no, prostě, no, chámu, ano. ale nemáš tam to, že prostě když někoho miluješ, tak se tak chceš prostě Když si někoho dělat... miluje, tak si jim píchám, než si nějaký papíry. <laughs> Uh, to, no. bych, to bych napsal na tričko a prodával no. to jako merch, no a... <laughs> Zase chytnu hejtu, je. mě vždycky píšou potom prostě jako lidi z gay komunity, mi píšou a ne všichni, ale pozor, jo, to je mm. taky jako hodně velká mílka. Spousta lidí si myslí, že všichni gayové, jak se to teď jako veřejně jakoby nějaký ten, jak jsem říkal, konsens, ne, ne prostě mm -hmm. nějaký názor veřejný se teď jako udává a oni si všichni myslej, že, že to je názor všech gejů. jo, a, ale není, jo třeba mě jako prostor dávají málo kdy třeba v nějaký český televizi při nějaké debatě ohledně těch manželství mě tam radši nepouštějí. To je, ale škoda. to je škoda. protože já bych právě chtěl, já bych právě chtěl zastupovat tu, tu, tu gay komunitu, která vlastně je úplně jako obyčejná, která prostě jako, jako, se k tomu tomu staví jako hmm. jinak než ostatní, že hmm. Protože všichni si představí, když se řekne dneska gay, tak si všichni představí jako Uh, někoho, kdo běhá po městě v plavkách, někoho, kdo běhá na gay parádě, někoho, kdo uh, prostě nějakého aktivistu, aktivistu, který prostě jako chce ty práva a tak dále. A nikdo nevidí, že jako většina homosexuálů jsou úplně normálně v obyčejný skvělí chlapy, do kterých byste třeba na první pohled ani neřekl, který prostě chodí s uh, ostatníma chlapama heterosexuálníma na pivo, který jsou heterosexuální a vědí to o nich. Jo? Hmm. A o tom se nemluví, že jo, hmm. o těchhle těch, o tak to je prostě, jako no. nemůžeš soudit celou skupinu, Přesně tak. N někdy nejsou lidi stejní, jo. A na to se často zapomíná, jo. A v případě gay párů to platí. No. No, ale uh, já myslím, že bychom měli dát fakt jako výzvu do české televize, uh, tady Nora už bude dělat uh, reportáž no. třeba o gejích, no, tak a vy tam zazněly tyhle názory. Přesně tak, mělo by, by to tam zaznít, protože ano. Je pravda, že uh, v tom prostoru uh, je to takový jednostranný v tomto. No. <coughs> Já mám problém, protože. Já, já mám to mám... problémů, prosím tě. <laughs> já to mám podobně jako ty, uh, byť jsem heterosexuál. Já bych třeba se, se svojí partnerkou chtěl registrovat mm -hmm. kvůli těm praktickým věcem. Ano, ale já nemůžu. Já můžu jenom tu svatbu udělat. Jo, takhle. No, vidíš, jo, že je to ještě no, takhle fakt. Ty bys měl taky dostat prostor. <laughs> <laughs> ale. <laughs> Teď, já jsem to někde říkal, ale lidi tam to, že se úplně počítaný, no, no. prostě jako no. by se. Ne, já bych se chtěl mít právo no. se registrovat vole kvůli dědictví těm s tím všem věcem, mm -hmm. ale jako svatbu se nechte, to já mm -hmm. jako nepotřebuju. No. A ne, nemám možnost. Já ti rozumím, no. Takže uh, bych s dovolením, dámy a pánové, heterosexuálové, co se mnou souhlasíte, půjdeme udělat prostě pochod, že? A můžeš se k nám přidat. No, takhle. Já se k vám přidám, vezmu si plavky, ale prosím tě. Ještě já jsem chtěl k tomu registrovanému parci. Měn se nelíbí ten název, jo. To registrovaní to, to zní prostě fakt strašně. Je, to, je když jako, to pojmenoval, jakože, No to je jako, když, když se prostě os... registrovat značku, že jo, auta, že nějakou. Hmm. Nebo asi bych to pojmul nějak nějaký, nějaký, jako víš, ale to ještě nebylo. A manželství se to <laughs> a, No, tak pojďme myslet název nějaký lepší. Já asi žádný nevím, poslouchej, já ti upřímně řeknu, jo, aby jsi ode mě jako moc věcí nečekal. Smlouva o partnerství. To je úplně podobný. Okay, SRO by se to mohlo jmenovat. <laughs> jako ode mě nemůže čekat nic jako hodně chytrýho, jo? Jako já, já jsem vyučený číšník. Jo? Já vlastně jako. No, to je na mě moc složitý, to bych musel se zamyslet. Víš? Um, byl jsi někdy na Gay Pride? No, nebo Prague Pride. Tak pozor, já ti to teď řeknu. Jo? Já vůbec nikdy, nikdy, Nikde? nebyl na Gay Pride Prague. Hmm, a to je škoda, ne? Tam je super atmosféra, jsem slyšel. No nevím, já jsem tam nikdy nebyl. Já jsem byl jednou na, na tom, na, na berlínském Prideu. Aha. A to jsem byl světej, to si vůbec nepamatuju. <laughs> ale Užil musím ti, máme mě ty legiové takhle zóna na nervy poslední <laughs> Ale prosím tě, já ti chci říct, že, já, chci, já chci chci říct, že právě tenkrát, jak jsem byl na, tý, na tý berlínský praj, na tom berlínském prajdu, tak mě to tak odradilo, že, že vlastně od té doby už jsem tam nikdy nechodil ani na berlínské, ani na ten pražský. Prostě mě to tak strašně znechutilo, že už fakt nikdy nikam nepůjdu takhle. Neříkám nikdy, neříkám nikdy, ale prostě není to šále kávy. A co, co, se ti na tom bylo? Ježíš, milion buzen na jednom místě. No, tak. <laughs> jako kámo, tak jako… No, fakt, jako nedá. To mi to, to vadí, no, vadí hrozně to vadí. <laughs> no. uh, Hele, já jsem jakoby předpokladal předpokládal naivně, že, že jako, to je fajn, ne? že teď to řeknu, jako možná debilně, no, no. ale že, tak mi to opisoval kamarád, co je gay, jako mm -hmm. že vlastně může být naprosto jako přirozený na tom gay pride, že mm -hmm. se nemusí za nic schovávat, mm -hmm. že. Je tam hromada buzen mm -hmm, okolo, takže mm. ho nikdo mm -hmm. nešejmuje za to, jaký mm -hmm, je. A může si skutečně prostě otevřít tu svoji osobnost, jako mm. jednou za rok se uvolnit. No, to, je, to je výborný. <laughs> Ale víš co, já mám v trošku. hele, Já ti to řeknu takhle, já si totiž myslím, že to je stejně o, o tom o spřijetí sama sebe a o tom svým vlastním sebevědomí, který máš. Jo. Mm. Já nepotřebuji gay prajdy, abych se uvolnil, abych mohl být sám sebou, abych prostě cítil, jako, že jsem to já já prostě jsem, kdo jsem a vlastně já jsem s tím jako nikdy neměl ani ve, ve svým podstatě žádný problém, protože já už jako, já se s tím netajím, netajil jsem se s tím nikdy a hlavně jako, já jsem jakoby kamarádský člověk a musím říct, že i lidi u mě ze základky, ze střední školy, i když věděli, že prostě asi jako, rozumíš? Jak to říct slušně? že mě prostě budou, budou pr... do prdele, tak prostě všichni se ke mně vždycky chovali hrozně jako pěkně, protože jakoby jako, já si myslím, že to je o tom sebepřijetí, že to je o tom vlastně jako, jako přijmeš sám sebe, nepotřebuješ gay pride, protože ty lidi kolem tebe tě přijmou, vědí, že jsi fajn, tak jako já, já nepotřebuju to, abych mm -hmm. jako pustil, pustil. Mm -hmm. oni, oni ty všichni gayové taky od většinou kecají, víš, oni řeknou, že tam chodí k tomu, aby jako a přitom je, to všechno v jedné velký piglovačce, jo, protože potom se rozpustí gay parade a všichni se rozeběhnou do těch gay klubů, do těch saun. Takže, no, to je ale taky pěkný, ne? No tak tam hlavně kvůli tomu chodíš, že jo, jo. jakože tam vlastně to je ten. To je ten, vlastně, jako nechci říkat, že by to bylo úplně u všech, samozřejmě, ale je to vlastně jako Tak taky je to, to... párty taková, no, oslava, známíš, oslava no, gejství, no, no tak no, taky, no, jako, no. asi proč ne, Ale mm -hmm. no. a ty jsi to měl, jako, ty jsi to měl jak? Ty jsi, jak se, v kolika ti si to zjistil, nebo jak ty si s tím prošel? Věděl jsi to, co si pamatuješ, nebo bylo nějaký v období, kdy jsi to jako objevoval, zjišťovalo? Ne, já jsem jako to zjistil, já jsem si to jako uvědomil, protože to se jako uvědomíš, že jo, jako, že prostě asi jako seš, seš, jsem jiný, jsem to věděl, prostě, že se mi líbí kluci, to jako by to mě, to u mě dozrálo, jako to dozrává třeba u tebe, když zjistíš, že se ti líbí holky, že jo, tak zjistíš, že se ti líbí jako to druhý pohlaví, ale já jsem že nevěděl. jako kolem 12, jako 13. No, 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 let, ale já to... jsem to nevtipný, já jsem totiž nevěděl, že to je láska, nebo že se mi, to líb, že se mi ten člověk jako líbí. Mm -hmm. Protože tenkrát, jako já jsem nevěděla, jako že, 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 můžu být gay, že jo. A já jsem zjistil, že mi dělá hrozně dobře, jako ta. Uh, ta společnost toho člověka. Já jsem nevěděl, že jsem do něj byl do toho spolužáka, že jsem do ní byl vlastně, vlastně v podstatě zamilovaný, ale mm. mě bylo vždycky tak strašně krásně vedle něj. Jo? Já jsem to vlastně zjistil až po nějaký době, že to je vlastně ono, že, jo? že to je. A proto já mám problém s navazováním vlastně jakoby vztahů, uh, protože já to potřebuju mít to přátelství. Já potřebuju cítit jako přátelství. Já nevím, proč to mám, já to mám nějaký divný, já to mám prostě mm. to. Ale jako představě. když řekneš klukovi, budeme kamarádi, hmm. tak je tak, to vlastně. To dobrá bude no, ale, <laughs> okay, ale já většinou jdu, já většinou, já to řeknu tak, jak to já ne. Prostě já jako by s tím velký strachy jako nedělám. Mm -hmm. Jakože nikdy jsem s tím velký strachy nedělal a zjistil jsem, že úplně nejlepší vztahy jsou většinou ty, které jsou jako hned přes tu postel. Ty jsou nejlepší. Ty jsou, ty jsou u mě, ty, ty, mě vždycky, ty, ty jsou nejdelší, protože oni všichni, totiž se přetvařují, to víš, ne? Jakože na prvním rande prostě vždycky ze sebe děláš lepšího, než seš, že jo? No, jasně. Jako snažíš se. Tak jako... dělat horšího ze no, sebe. Ne? No, no, no. A prostě, a víš, a mě už prostě hrozně vadilo, prostě takový to, jako, že jdeš na to první rande, na to druhý rande, prostě, a on prostě jako se snaží, jako dělá ze sebe lepšího, než je, a potom za půl roku zjistíš, že to je prostě úplný debil. Jo, hmm. rozumíš. Takže by praktikuju metodu, prostě zapiglujem si a já jsem zjistil, že ono je to strašně super. protože si zapígluješ a teď už jako víš i dokonce, že ta chemie tam funguje, jako že to už prostě vidíš. A potom, jakoby, když si začnu jako s tím borcem jako potom povídat, víš, jako že no a tohle, ty seš vlastně odkuť a tohle, a najednou vlastně zjistíš, že to tam jako funguje. Mm -hmm. Jo, tak vlastně jako sice tam jakoby ztratíš jakoby takový to kouzlo toho začátku, ale zase na druhou stranu jako je to taky svým způsobem zajímavý, ale jako dlouhý, dlouhodobý chození je taky fajn, jako mm -hmm. o tom žádná, no. Ale, a stane se ti někdy, že no. jako ten sex je prostě blbej a úplně to zahodíš? Jako, jako někdy, někdy, stane se mi to někdy, skoro si, většinou se mi to stává, <laughs> ale, ale, víš co, já už teď ani moc jako nesouložím, já už to, ne, už to nedělám, protože jak, čím jsem starší, tak ti mám víc uh, strach z toho ajcu a takhle. Mm. Jakože když jsi mladý, tak si ber... jako já A tak vždycky, ochrana, ne? Jako. No, já vždycky jenom s ochranou, jo, ale nejhorší na tom je, ale nejhorší na tom, na ti to řeknu upřímně, jak to je, jo. já jsem tančil u té tyče to bylo v té době, kdy to bylo v té době, no. Rozumíš? A to, no. a to, to bylo, Maria. A to bylo v té době, kdy já jsem tančil u ty tyče a já jsem viděl všechno to, co se tam dělo. Jakože víš, všechny ty náhodný, náhodný sex, teď mm. jsem viděl, že ten si to rozdal s tím, ten si to rozdal s tam tím a tohle a takhle. A mně to, zač mě to začalo být jako odporný. Jako mně začalo být odporný ta promiskuita. Mně se to prostě začalo jako příčit uvnitř, se mi to začalo příčit a proto já mám dneska jako problém s tím navazovat sexuální vztahy. Protože já jako to vždycky jako vidím, jo, jakože, jakože, rozumíš, jakože, Teď si asi říkáš, teď si asi říkáš, že ti to nedává trošku smysl, jo? že jsem říkal, že vlastně jako nejdřív hupnu z té postele a pak dělám vztah a na jednu stranu zase jako, že e, mám problém s tomhle. Já totiž, a to řeknu, jak to je, ne. Kohonění není sex ve své podstatě. No, ano, záleží na definici. No. Koho se, záleží, koho se zeptáš. Jestli se ptáš mě, tak ne. No, tak, no, vidíš. No, tak napůl. No tak prostě není to úplně <laughs> jako... Počkej, že, pokud no. uh, si honíš sám, nebo ti někdo honí? No jasně. No co z toho? Pokud si honíš sám, tak to není sex, a pokud někdo honí, tak je to sex. Pokud někdo honí, tak je to sex? Mm. No, tak jsem štětka, no. Takže, <laughs> takhle jsem tak chtěl říct, takže se mám, mám všem. Ne, ale prostě víš co, já podle, jsem chtěl, jak, říct, jako podle mě, No, ne. já jsem prostě chtěl říct, že se mi to tak sprotivilo, že vlastně nejsem schopný dělat vlastně nic jiného, než vlastně jakoby nedělám. Já si vlastně jako držím lidi strašně daleko od těla, takže vlastně jestli já už se k něčemu dokopu, mm. tak je to fakt jenom ta masturbace, no. Mm, mm, mm. Teď jsem to otevřel. tak úplně, to, je, no, to je, sex, tak, normální. Mazlení je taky sex. jako. Tak mazlení to teda není sex. <laughs> je to sex. Tak je to sex. No a někdy si můžeš se, u, jako mazlení může být. Jo takhle ty myslíš mazlení, jako že jste u toho nahý. No jasně. No já myslel mazlení, já jako, jako že jako se mazlíš palce. mekáči jo, s někým. <laughs> <laughs> A to, kdy se smazl v mekáče s někým jako na poslední. to neviděl nikdy, že se někde mazlej ty lidi a tak, třeba u s... fontány a třeba tak. jsem se někdy mazl jako ve vagonu českých dráh, no. ale nechtěně teda. No, jo, a bylo no. to mazlení, ale? No, ale nebyl to sex. No, no tak já to mám trošku pochromaný, no. Já to mám, já to mám trošku jinak postavený, hmm. víš? A mám problémy s tou intimitou, víš? A hele, když jsme teda to narazili, uh, osobní otázka, můžeš mě poslat do s tím. A ty teda máš teďka nějaký vztah, nebo jak to máš? V, v jakém, v jakém situationship jako vlastně ty seš? Hele, víš a můžeš tady... mi říct, Stando, toto je moje soukromá bublina, jako ale nechci o tom prát, prosím tě, Stando, hele, posluchy, já ti to vysvětlím, jak to je. Já jsem strašně zvláštní v tom, že jako pojďme si povídat o lídání a o tom a o tom a to já ti řeknu jako úplně všechno, jako, že, ale já jsem zjistil, že mám hrozný problém uh, jako mluvit o, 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 o věcech, jako je vztah a o věcech, jako je, jako je něco hodně, pro, pro mě je to hrozně jako, pro mě je to to soukromí, protože já jako na sociálních sítích ukazuju jako ve svým podstatě úplně všechno, mm -hmm. v rozhovorech říkám úplně všechno, ale nechávám si tam vždycky, vždycky si tam nechávám takovou tu, je to fakt jako Jedno procento z toho, co neotvírám, ale je to moje jedno procento, který je pro mě hrozně důležitý. Ale jestli se ptáš, jestli někoho mám, tak já mám vždycky někoho, ale jo, mám mám, já, mám, já. Nějaký, mám, mám tři, no, ale jako partnery já, já. a vyhovuje mi to, už jsem to někde říkal. Mm -hmm. No pak jsem tam dostal hejty, že jsem štětka, ale oni to všichni mají, jako, oni to všichni, oni, já bych to chtěl vysvětlit, prosím vás. Tohle. já bych to chtěl vysvětlit, prosím tě. Oni si myslejí totiž lidi, že já mám jakoby tři partnery a se všema třema pí. A jako pícha s nimi jako tak, aby oni to nevěděli. Oni to všichni samozřejmě o všech vědí, já jsem prostě čestný kluk, já jim prostě hned na začátku řeknu, sorry, jsem rajda, mm -hmm. musíme si to říct, mám toho, toho a jestli se teda s tím smíříš, budeš číslo tři. Jo, rozumíš. To tak, to řeknám, tak tak to řekneš takhle. Jo. Neřeknu to, Neřeknu to že budeš číslo tři, ale řeknu, že už tam někdo je, tak jenom Jasně. aby prostě věděl, že to je jako, že tam mám ještě někde něco otevřeného. A já hlavně jako to není o sexu. Takže to... jinými slovy, jako nepodvádíš ty partnery. Nepodvádím, ano, jsem čestný, slušný hmm. klub. Jsem čestný. <laughs> ale hlavně víš, co hlavně to není, není to o sexu, není to primárně o sexu. Je to o tom, že. O tom, že s tím jedním hrozně rád chodím do divadel a bavím se s ním o takových věcech, jako filozofických, uhum. a to mě jako baví. A, a zase jakoby s tím jiným zase se dokážu bavit o tom, prostě třeba o mých sociálních sítích, o tom, co se mi povedlo, co se mi nepovedlo, co mě trápí a tak dále. S tím třetím to. Ale to prostě rozumíš, jo. A je to prostě od každého něco. A mě to hrozně jako naplňuje, protože jakoby nemusím se přetvařovat. A taky se mi hrozně líbí, jak se oni hezky k sobě chovají navzájem. To se mi taky líbí právě. Že se potkávají navzájem. No tak samozřejmě, Tež že zase se čas od času. Potkáte ve třech někdy třeba. No, že si třeba pošlou dárek třeba k Vánocům nebo. No takhle. Jo. No, no. Aha. No. To je z... A tak tomu se říká to, ne, tomu se říká polyamorie dneska. No já jsem to říkal všichni, oni tomu říkají polámer, já tomu říkám malá kurvka. ale mně se to prostě hrozně líbí, že třeba mám řeknout, že tady máš dárek uh, pro něj, já jsem tady se na něj vzpomněl, víš, a to se mi hrozně líbí, že jako takhle se mi to líbí, jako, mm. že jo, když ta, to mají ty lidi nastavený, mm -hmm. víš. Uh, a vlastně jako je v tom nějaká, je v tom velké kus lásky. Je v tom láska, no. Hmm, to je třeba jako dodat. Uh, je, ne, samozřejmě, že v tom je láska. Já. jakmile by se mi jako to nelíbilo nebo, nebo tak, tak jako, jestli by tam nebyly cit, tak bych jako samozřejmě to nedělal. Že? A... Oni uh -huh. uh -huh. jsou vlastně čtyři ve v podstatě, že? Jo? ale jako ten čtvrtý to je jenom tak jak čas od času. <laughs> <laughs> uh -huh. Hele, um... Ty uh, můžeš, vlastně mě by zajímalo, hmm. jakým způsobem se vlastně v vozovkách to gejství posunulo jako od té doby, když to by, když to by bylo prostě 15-20 hmm. a, a dneska, uh, jestli ty vnímáš, že ta společnost se změnila a jestli, um, no, jestli ta společnost se jako změnila, jestli to jde cítit, jestli to vnímáš. Cítím to, že já cítím to, že poslední dobou jsou heterosexuálové hodně na Právě za to, jak moc jako jsou hejtovaný ze strany uh, gay komunity v tom, že jako... Je to takový, jako mně to přijde posled, takový posledně s dobu strašně zvláštní. Já třeba opravdu nepociťuju nějaký jako pocit, že by jsem byl méně člověk, nebo že by mě někdo vnímal jako méně cenýho za to, že jsem gay. Samozřejmě jsou blbci nějaký, který hmm. prostě jako se s tím asi vnitřně i sami perou. Ale jako já sám osobně nemám pocit, že by jsem žil ve společnosti, která by vůči mně byla nějakým způsobem jakoby negativního. Samozřejmě, že teď jsem nedávno vystupoval na maturitním plese Uh, měl jsem tam, uh, to, to tím musím říct, to bylo super. Já jsem moderoval maturitní ples. Já se pořád dívám na ten, který jsem zapomněl na manikuru a ten. Já jsem moderoval maturitní ples, viď? A tam byl, tam, tam vystupovala uh, hudební skupina jedna. Já ne, ji nebudu jmenovat, protože jsem ji jenom jmenovala. <laughs> a tam byl, tam byl takový starý trumpetista. A, a, prostě, a já jsem to moderoval, jsem vyšel na to pódium s tím mikrofonem, říkám, dobrý den, všichni vás zdravím. A tohle moje, mana moje manažerka seděla jako by vzadu, v tom zákulisí dívala se, jak to jako probíhá. A ten trumpetista za ní přišel a říká jí, a to je co? Jako, to myslel mě. Mm -hmm. A ona tak jako nechápala, jako co se děje. A on se na mě jako díval, jak moderuju a řekl, Tohle to, kdyby u nás moderovalo maturí, tohle to, kdyby u nás moderovalo myslivecký bál, tak tu brokovnic, tak tu bukvici sestřídíme brokovnicí. To je normálně jako řekne. typek. Chvíli tam říkal, jak je to hrozný, jako že prostě tohle tak tohle. A na konci prostě řekl, o, oh, ono bude tak špatný. Mhm. Jo, takže jako... Já se jakoby, hodně často právě setkávám s tímhle tím, kdy lidi mě právě za škatulkou řeknou si buzna. Mm. víš, ale dej mi čas, hele, posaď se se mnou za, k pivu, pokecej se si se mnou půl hodinu, vidíš, že já jsem úplně po v pohodě normální týpek, občas tam možná řeknu nějaký ko, ale jsem stejný jako ty. A to si myslím, že není čistě nějaká homofobie, jak se tady teď jako často jako říká jako, že to není homo, když když, tě někdo, když, když, tě někdo, nezná, nebo když tě někdo nepozná, nebo má strach z něčeho nového, ještě neznamená, že je homofob, prosím mm. vás. Jo? Takže jako úplně chápu ty starý uh, lidi, kteří vyrůstali úplně v jiný době, mm. tak samozřejmě nebudou úplně jako skákat uh, do, neba, nebo říkat, je, yeah, on je gay a líže v koule, nebo já nevím, rozumíš, Potřebují chviličku času, mm -hmm. že jo. A je no, to teda u té starší generace, ne? Asi jako často. Jo, většinou u no. té starší generace a potom je to většinou u, u takových. O, my víme. U <laughs> ne, já nevím. <laughs> ne, no, je to strašně zvláštní, ale je jako skupina z lidí, a oni jsou všichni jako podobní si a jsou to většinou... Hele, mě třeba píšou, jako mě třeba píšou hejty na, těch, na, na tom Facebooku, no. na tom, hlavně na tom Facebooku. Mm -hmm. A píše mi tam prostě pán, 55+, plus, mm -hmm. jo, píše buzna za zasr... zastlit, mm -hmm. jo. A já rozkliknu tu fotku, víš, a je, je úplně stejná, jako jako těch 50 jiných uh, těch profilů, který mi už tohleto předtím napsali. Prostě nějaký jako, spoj, nějaká, jako nějaký společný minovatel, který já ti teď identifikovat nemůžu, ale jsou to prostě lidi, kteří podle mě mají nešťastný život v tom, mm. že nejsou jako smířený sami se sebou, že něco v životě buď nedokázali, nebo chtějí dokázat, anebo je to jako, já si myslím, že to je nejčastější to, že oni by nejradši ty ptáky kouřili taky. Mm -hmm. jo. A že vlastně jako mě strašně závidí to, že jako já to tady řeknu veřejně a dokonce mm -hmm. si občas, jako ne, že bych úplně kouřil ptáky, ale že víš, je to takový to. A úplně nejlepší jsou takový ty, co ti tady dolů, to určitě bude dolů do těch komentářů, potom napíšou hnusná buzná, mm -hmm. ale celý ten podcast, jako na celý ten podcast se podívají, aby na konci napsali hnusná teplá buzna. Yeah, yeah. No. Mm -hmm. Potom večer no potom si jen... ho Myslej na mě. Já jsem slyšel hypotézu, no. že vlastně tohle často dělají lidi, co mají problém mm. s homosexuálama, no. protože se latenti ano. sami bojí, že oni budou homosexuálové a v vozovkách by zklamali sami mm. sebe. Mm. Tak jakože je to nějaký obraný mechanismus, no. protože vlastně jsou. Latentně taky jo. No, je to je to vlastně taková jakože obrana v tom, že když já ti řeknu, hmm. že jsi debil, hmm. tak se budu cítit méně debilem, že? Jo? A, že když někdo no. řekne, jsi buzna, tak se cítí méně buznou. Ano, hlavu. přesně. <laughs> ta, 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 ale to, je, to by možná měl být nějaký filozofický směr toto nebo? <laughs> rozumíš? To je, to má, to má, příklad, já, ale to má logiku. Tak jako on každý hejt vlastně říká mnohem víc o tom člověku, co píše, než o tobě, že Protože mm. co si budeme povídat, mm. a to, jaký ty seš mm. ve skutečnosti no, no. a jaký já jsem ve mm. skutečnosti, no. tak ti lidi jako nemají šanci Hej, to zistit, je jenom ja. zakomplexovaný lidi. Hele, chlap, který Hele, chlap, který mu stojí dobře, který má partnerku, který má svoji kariéru a je spokojený a šťastný, no. nemá čas psát hejty ten to prolítne, prolít víš, protože ten, ten, je sám se sebou spokojený a šťastný. Rozumíš? Yeah. Jako, vem si to, že koukáš na něco, jo, máš jako fakt jako přítelkyni, kariéru, prostě jsi spokojený, věříš sám sobě, víš, že jsi hodný člověk a tak dále, vidíš něco, co tě nebaví, nebo co je fakt jako divný a nenapíšeš ten ty to prostě proskoroluješ dál, protože přece nebudeš ztrácet čas, minutu svýho času, který je tvůj a kterýho si vážíš, protože ho fakt jako žiješ ten život. Přece nestratíš tím, že budeš vyťukávat někomu nějaký hate jako. Jaký je tvůj názor na českého Survivora? Tady budu upřímný, u tebe budu upřímný, jo. Takže tebe pozvali do českého Survivora, ale ty se poslal do háje. Můžou s tím životem dělat, co chtějí a můžou to nastříhat, jak chtějí. Třeba jsem sledoval teď i toho Big Bradra. Fakt. Česká televize, ona není schopná udělat ten krok. Nevím, koho oni se bojí, že naserou vyvolení. Já jako upřímně ti můžu říct, a teď pozor, jo. Jsi Zlatokopka? Zaplatil mi letenku do Moskvy. Já jsem to ale nevěděl, že on je jakože z takhle dobrý rodiny. No a pak se z ní jako vyklubalo tohleto no. Petr se ptá, co říkáš na riming? Ráno jsem se probudil. otočím se vedle mě a tam cigán. <laughs> To dělám já. Ty děláš číšníka v restauraci. Čím tě zákazník jako nejvíc naštve? Oni jsou totiž pěkně vychcaný. Asi já si pamatuju až. jednoho blbce, ale toho si pamatuju fakt, toho mám vyritýho v paměti. Vykuř si, kámo. Jakože to ti říkám na rovinu, jako. A nešlo by aspoň... Ne, nešlo. Ne? Jaké jsou tajemství číšníků, který se jako nesmí dostat na veřejnost nikdy? A Řeknu to na rovinu, tak jak to je. <laughs> <laughs>